Vážení a milí posluchači, pokud možno pěkné a příjemné středeční pozdní odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Nevím, jak u vás, ale tady nám před chvilkou padaly docela silný kroupy, takže vypadl i internet, a to dokonce i na mobilních telefonech, prostě úplně kompletně. Ale ten výpadek trval jenom pár minutek, takže teď už je všecko v pořádku. Já vás tedy vítám a dnes mám pro vás připraveny, řekněme, nejen zajímavé, ale řekl bych i docela přelomové zprávy z geopolitiky. Takže ještě jednou pěkný a příjemný podvečer a jdeme hned na první zprávu. Skandál, který má firma nebo koncern Pfizer, protože řeč je o skandálu o odlišném očkování zaměstnanců Pfizeru. Pfizer totiž přiznal, že očkoval své zaměstnance jinou vakcínou než zbytek populace. Vlna kontroverze zachvátila australský senát poté, co vyšlo najevo, že farmaceutická společnost Pfizer očkovala své vlastní zaměstnance jinou vakcínou, než byla podávána běžné veřejnosti. Skandál se rozhořel po přiznání vysoce postaveného zaměstnance společnosti Pfizer, který svědčil přímo před senátem. No a na slyšení před senátem v Austrálii překvapil vysoce postavený funkcionář společnosti Pfizer tím, že oznámil, že zaměstnanci společnosti byli v rámci očkovacího programu očkováni jinou vakcínou než ostatní veřejnost. Tato odlišná vakcinace vyvolává otázky a obavy z toho, zda byli zaměstnanci Pfizeru vystaveni nižším rizikům spojeným s těmito vakcínami. No a nová zpráva o programu Corona společnosti Pfizer vrhá stín podezření na motivaci za odlišným očkováním zaměstnanců. Zároveň se diskutuje o otázce, zda byla běžná vakcína pro veřejnost považována za příliš vysokorizikovou. Odborníci a veřejnost se shodují na tom, že všechny vakcíny by měly být podrobeny stejným standardům bez ohledu na to, zda jsou určeny pro zaměstnance či veřejnost. Senát Austrálie reagoval na tuto situaci voláním po důkladném vyšetření celého případu. Požaduje důkladné prošetření praktiky očkování zaměstnanců Pfizer a stanovení transparentních pravidel pro budoucí postupy. Zpráva o odlišném očkování vyvolala značnou nespokojenost mezi veřejností, která požaduje jasné vysvětlení a vyvození odpovědnosti ze strany společnosti Pfizer i zainteresovaných státních orgánů. Reakce na tuto kauzu nezůstaly bez odezvy. Na sociálních médiích se objevují názory odborníků i obyčejných občanů, kteří vyjadřují své rozhořčení nad odlišným očkováním. Komentář od Markuse Krala na Twitteru, který se ptá, co musí následovat, aby státní orgány konečně zasáhly, reflektuje širší frustraci ohledně řízení této kauzy. Celý případ nadále vyvolává diskuze a veřejnost očekává další kroky směřující k vyjasnění této závažné situace. Případ může mít dalekosáhlé dopady nejen na postup farmaceutických společností, ale také na důvěru veřejnosti v systém očkování jako celek. No a Markus Král reagoval na Twitteru následovně, cituji. Domníval jsem se, že se jedná o konspirační teorii, že existují různé v uvozovkách očkovací dávky pro různé skupiny lidí.
Avšak australská společnost Pfizer to nyní potvrdila během slyšení v Senátu. Co tedy vlastně musí nastat, aby státní zastupitelství a soudy konečně začaly jednat a přijali patřičná opatření? Takže to je článek, který se týká nového skandálu společnosti Pfizer, a my jdeme hned na další zprávu. Podíváme se na migraci, protože situace týkající se migrace je kritická zejména v Německu. Migrace v Německu je výzvou pro politiky a pro společnost. Migrace se postupně stává jedním z hlavních témat v Německu. Vedle otázek týkajících se hospodářského úpadku a proměny energetického sektoru, migrace zásadním způsobem formuje politickou debatu a ovlivňuje názory občanů. No a hospodářský úpadek a vzestup AfD, to jsou důsledky změn. Německo se potýká s hospodářským úpadkem a komplikovaným procesem energetické transformace, což podporuje růst strany Alternativa pro Německo se zkratkou AfD. Avšak migrační témata nejsou zanedbatelná. Nejistota spojená s migrací má značný vliv na veřejné mínění a pozor, i na voličské preference. Migrační krize ovlivňuje nejenom samotné Německo, ale i celou Evropu. Komunity, města a okresy čelí zátěži spojené s přílivem žadatelů o azyl. A to dlouhodobě. Obavy týkající se bezpečnosti a nárůstu kriminality formují obavy občanů a vyvolávají potřebu diskuze a efektivního přístupu. Navzdory stále častějším zprávám o násilných činech spáchaných migranty se média a politici často vyhýbají tématu migrace a kriminality. Spojení těchto dvou jevů je považováno za tabuizované, i když mnoho občanů má reálně obavy ohledně bezpečnosti a vývoje situace. V nedávné anketě v televizním pořadu RTL Stern TV byly respondentům položeny otázky ohledně migrace a schopnosti vlády se s touto výzvou vypořádat. Výsledky jasně ukázaly, že pouze 1% dotázaných věří v současný postup, zatímco 93% vyjádřilo značné obavy. To jasně ukazuje na hlubokou skepsi veřejnosti ohledně migrace. Migrace v Německu se stala klíčovým tématem, které ovlivňuje politickou agendu a společenskou debatu. Vyvážený přístup, transparentní diskuze a realistické zhodnocení situace jsou nezbytné pro hledání efektivních řešení této komplexní a aktuální výzvy. Takže, jak jste, vážení a milí posluchači, či slyšeli, migrace je v Německu opět tématem číslo jedna a drtivá většina Němců migraci tak, jak je provozována nebo řízena nyní, naprosto odmítá. A pojďme na další zprávu. Naskýtá se zde zajímavý model a ten přichází z Dánska a Velké Británie. Jedná se o extrateritoriální umísťování odsouzených zločinců. O co jde? Švédsko chce ubytovávat odsouzené v zahraničních věznicích. Švédská vláda si chce pronajmout místa ve věznicích v zahraničí, aby vyřešila nedostatek místa ve švédských věznicích. Tuto metodu již používá Dánsko, které posílá zločince do věznic, a pozor, v Kosovu. Velká Británie chce přesouvat odsouzené do věznic ve Rwandě. Vzhledem k naplnění kapacity švédských věznic a plánovanému zpřísnění trestu odhaduje vězeňská služba,
že v příštích letech bude nutné zdvojnásobit počet míst ve věznicích. Dánsko bylo prvním evropským státem, který řešil extrateritoriální umisťování odsouzených zločinců. Za tímto účelem si pronajalo kapacity v Kosovu. Dánský systém byl však kritizován za to, že stěžuje návštěvy příbuzných a údajně porušuje lidská práva. Odpovědnost za vězně nese země, v níž se věznice nachází, což někdy vede k problémům při takzvané ochraně zločincům před takzvaným ponižujícím zacházením. Je zřejmé, že věznice v Kosovu nebo Rwandě, kam chce Velká Británie přemístit část odsouzených zločinců ve své zemi, mohou stěží nabídnout komfort a vybavení věznic v jednom ze dvou severoevropských států, kromě britských věznic s maximální ostrahou, kde dodnes hníjí příslušníci bývalé IRA. Jinak však věznice, zejména v Dánsku, nabízejí poměrně velké množství výhod, všestranou lékařskou péči a pracovní příležitosti, placené za v uvozovkách venkovní minimální mzdu. Velmi štědré jsou i návštěvní hodiny, jak vyplývá z internetových stránek největší dánské věznice. V Kosovu je situace jiná, je výrazně odlišná. Švédská vláda se nyní blíže zabývá právními a praktickými podmínkami pro realizaci tohoto návrhu. Takže, jak vidíte, evropské země, protože už nemají kapacity na umisťování kriminálníků do vězení, tak plánují a realizují postupy, jak tyto vězně umisťovat v cizích státech. My se dnes budeme bavit v našem pořadu i o bývalém a možná i budoucím prezidentu USA Donaldu Trumpovi. Máme tady k němu zajímavé příspěvky a jeden přináším zrovna nyní. Donald Trump o politicky motivovaných obviněních proti němu. Chtějí mi vyhrožovat 561 lety vězení, to říká Trump. Bidenova administrativa vytáhla do boje za odstranění Donalda Trumpa z prezidentského klání. Soudkyní v nynějším procesu byla jmenována Tania Chutkanová, politicky krajně levicová černoška jamajského původu. Trumpovi hrozí trest ve výši 561 let. Četné soudní procesy proti Donaldu Trumpovi už dávno nemají nic společného s dobrem a zlem, ba ani s vinou a nevinou. Jde o politicky zmanipulovanou hru, kterou hraje Bidenova administrativa v součinnosti se soudní mocí loajální její linii. To je patrné i v současném případu, v němž má být Donald Trump pohnán před soud za zpochybnění hlasů sečtených v prezidentských volbách v roce 2020. Aby se pravděpodobnost Trumpova odsouzení ještě zvýšila, vytáhli Biden a soudruzi do boje všechny trumfy a do čela řízení dosadili černošskou soudkyni jamajského původu Taniu Chutkan. Chutkanová byla do funkce povýšena Obamou v roce 2013 a stejně jako její manžel Peter Krauthammer, rovněž černoch, je považován za zapřísáhlého Trumpova odpůrce. Donald Trump zase proti nadcházejícímu řízení vystupuje v několika rovinách. Na jedné straně usiluje o odvolání Chutkanové z funkce vedoucího procesu a požádal jak o změnu místa konání procesu, tak o změnu soudce.
S tímto soudcem, respektive soudkyní, nelze očekávat spravedlivý proces. To volal na platformě Truth Social. Před 2 lety se jejich cesty u soudu již skřížily, když tato soudkyně zamítla Trumpovu stížnost. Na druhou stranu s žalobou, která je proti němu vedena, koketuje a vynáší její absurditu na veřejnost. V e-mailu zveřejněném na serveru The Hill doslova píše, cituji, od té doby, co mě skorumpované ministerstvo spravedlnosti křivého Joea opět nezákonně obvinilo, mi podle zprávy hrozí kvůli levicovému honu na čarodějnice celkem 561 let vězení. Trumpovi příznivci mají podezření, že obvinění Trumpa, které přichází v době, kdy vede kampaň proti Joe Bidenovi, má za cíl přimět ho k odstoupení z prezidentské kampaně. Takže to byl jen takový začátek nebo úvod do dalších zpráv týkajících se tedy osobnosti Donalda Trumpa. A nyní se vrátíme k bývalé kancléřce Angele Merkelové, protože začínají hovořit v Německu stávající politici, členové její strany, jak se říkalo, CDU, a tedy někteří z těchto politiků skutečně kritikou nešetří. Merkelová připravila Německo o budoucnost. Arnold Vác, což je člen CDU, prohlásil, Merkelová byla pro Německo katastrofou. Podle politika CDU Arnolda Váce učinila Merkelová mnoho chybných rozhodnutí, která Německu škodí dodnes. Od energetické politiky přes politiku vůči Rusku až po rozdělení Evropské unie. Kromě toho je Merkelová částečně zodpovědná za válku na Ukrajině. Merkelová podle Váce způsobila ztrátu směru, samozřejmě toho politického. Politik CDU Arnold Vác v rozhovoru pro Neue Zürcher Zeitung prohlásil, že bývalá kancléřka Angela Merkelová byla katastrofou pro celé Německo. Vytáhla Německo ze řetězu tím, že zničila energetickou základnu. Pokud nedojde k zásadní nápravě německé energetické politiky, Německo ve střednědobém horizontu vypadne z žebříčku nejvýznamnějších průmyslových zemí světa, vysvětluje Vác. Kromě toho se Angela Merkelová dopustila značných chyb ve finanční politice. Jednoduše smetla ze stolu kritéria stability eura a nezastavila vývoj deficitu v německém solidárním systému. Špatnou politikou úsporných opatření zničila německé ozbrojené síly a nechala zahnít infrastrukturu země. Merkelová svou politikou Evropské unie způsobila rozdělení Evropské unie na východ a západ a připravila také atmosféru, která vedla k Brexitu. Navíc Merkelová svou rétorikou částečně zavinila vývoj války na Ukrajině. V roce 2014 hlasitě oznámila, že Německo nebude dodávat zbraně Ukrajině způsobem, který by Rusko chápalo jako pozvánku. Vác se v té době rovněž vyslovil pro nedodávání zbraní Ukrajině, aby nedošlo k provokaci Ruska. Prohlášení Merkelové však vyznělo téměř tak, jako by se Rusko nemělo Západu bát, pokud by tam vojensky zasáhlo. Plánované postupné vyřazování jaderné energie a uhelné energetiky navíc zvýšilo závislost na ruském zemním plynu. Tím by Rusko získalo zbytečně velký vliv
na německou ekonomiku, alespoň podle tedy politika CDU Váce. Ten se však nechce zbavit spoluviny. Stejně jako mnozí další politici, CDU sebekriticky přiznává, že se na politice Merkelové podílel. Z dnešního pohledu došlo k mnoha chybám. Takže to byla taková sebereflexe, i když já s ní tedy moc nesouhlasím v určitých bodech, ale byla to sebereflexe jednoho z politiků CDU Váce. No a my se opět vrátíme k Donaldu Trumpovi a to ve spojitosti se skandálem Russiagate. Skandál Russiagate a Trumpův pohled. Kampaně, politika a dopad na Ameriku. Donald Trump měl rozhovor pro Newsweek. Skandál Russiagate a jeho dopad na Ameriku. Bývalý prezident Spojených států Donald Trump se ve zvláštním komentáři pro Newsweek otevřeně vyjádřil k aféře Russiagate, která označuje za vykonstruovanou kampaň za vraždu jeho charakteru a sabotáž jeho prezidentského úřadu. Trump tvrdí, že tato aféra nejenže znemožnila zblížení s Ruskem, ale také způsobila vznik v uvozovkách zástupné války s Ruskem, která nyní má vážné následky nejen pro Spojené státy, ale i pro celou mezinárodní scénu. Trumpova kritika směřuje na demokraty, média a státní aparát, kteří podle něj vyvinuli komplexní kampaň na jeho diskreditaci a zničení jeho reputace. To mělo prý za následek ztrátu možnosti zblížení se s Ruskem a dosažení míru a spolupráce. Namísto toho byla zahájena rozsáhlá aféra Russiagate, která vedla k zástupné válce s Ruskem. Trump se odvolává na zprávu nezávislého zvláštního zpravodaje Johna Durhama, která odhaluje, že lež o ruském spiknutí v roce 2016 byla nebezpečnou instrumentalizací státního aparátu. Trump tvrdí, že jde o bezprecedentní zločin, který měl vážné dopady na Spojené státy a mezinárodní scénu. Trump ve svém komentáři zdůrazňuje, že jeho politika představovala hrozbu pro politický establishment, který byl bohatý a mocný. Sliboval zastavení masové nelegální imigrace, ukončení globalistických obchodních dohod a navrácení kontroly nad zemí. To však prý vyvolalo odpor establishmentu, který inicioval právě aféru Russiagate. Trump dále argumentuje, že aféra Russiagate měla politický podtext a jejím cílem bylo zabránit jeho zvolení a následně sabotovat jeho prezidentství. Vyšetřování a dezinformační kampaň měly za cíl ovlivnit kongres a zablokovat jeho reformy. Trump tvrdí, že celá aféra byla konstruována, aby přivedla jeho prezidentský úřad do nevýhodné pozice. Trump podotýká, že zpráva Johna Durhama ukázala hloubku a nebezpečnost této aféry. Vzhledem k tomu, že aféra způsobila značné škody na politické scéně, v ekonomice a mezinárodním prostředí, zdůrazňuje Trump, že nyní je na voličích, aby rozhodli, jakým směrem se Spojené státy budou dále ubírat. No a Trumpův komentář pro Newsweek ukazuje, jak z politických intrik mohou vznikat značné nepokoje a jak se politika může stát nástrojem pro diskreditaci a útoky proti oponentům.
Odpovědnost za následky leží na politických mocných, ale pozor, také na voličích, kteří mají rozhodnout o budoucnosti země. A neplatí to jen v USA, platí to všeobecně. Růst nezaměstnanosti a dohled o zelené deindustrializaci. AfD kritizuje hospodářskou politiku německé vlády. Růst nezaměstnanosti a dopad zelené deindustrializace. AfD kritizuje hospodářskou politiku spolkové vlády. Německo se potýká s alarmujícím nárůstem nezaměstnanosti, který vzbuzuje obavy mezi občany i politickými kruhy. Spolkový úřad práce oznámil, že počet nezaměstnaných v červenci stoupnul na 2,617 milionů lidí, což je o 62 tisíce více než v červnu a dokonce o 147 tisíc více než před rokem. Podobná situace je i v České republice, kde vyšel v mainstreamu, na mainstreamu teďkon taktéž článek nebo zpráva o tom, že čím dál více lidí přichází v České republice o své zaměstnání. Klesající trend německé ekonomiky zanechává svůj otisk také na trhu práce. Podle informací získaných ze Spolkové agentury práce se počet nezaměstnaných stále zvyšuje. A situace se zdá být stále závažnější. Tuto situaci komentoval René Springer, mluvčí parlamentní frakce Alternativa pro Německo pro oblast práce a sociální politiky. Cituji. Zelená deindustrializace, kterou prosazuje německá vláda, nabírá na obrátkách a postupně ničí ekonomickou podstatu naší prosperity. Kvůli neekonomickým podmínkám, zejména hrozivým cenám energií, odchází mnoho výrobních podniků do zahraničí. To podkopává páteř naší ekonomiky. Stát bez průmyslu si může udržet životní úroveň, která je pro Německo charakteristická od konce války. A za těchto podmínek nelze udržet ani sociální stát. Samozřejmě, že stát bez průmyslu si nemůže udržet životní úroveň. Já se omlouvám za přeřek. AfD se v souvislosti s tímto nárůstem nezaměstnanosti zastává názoru, že politika, kterou zvolila německá vláda, je zodpovědná za tuto alarmující situaci. Kritika směřuje zejména k takzvané zelené deindustrializaci, která má za následek odchod výrobních podniků ze země do zahraničí kvůli vysokým cenám energií a nevhodným podmínkám pro průmyslovou výrobu. Citát: navzdory klesající poptávce po kvalifikované pracovní síle podporuje spolková vláda pracovní migraci ze zahraničí. Zavedená politika, vedená svými dogmaty, kráčí do hospodářské i sociální katastrofy. To uvedl Springer. AfD v této souvislosti navrhuje konkrétní opatření, která by měla posílit průmyslovou základnu země a snížit právě nezaměstnanost. Kritici této politiky poukazují na potřebu levné energie a zlepšení podmínek pro průmyslovou výrobu, což by mohlo přispět k posílení německé ekonomiky a udržení životní úrovně. Potřebujeme levnou energii, made in Germany, jako vůdčí ideál našeho hospodářství a rodinnou politiku orientovanou na budoucnost. Zkrátka, Německo potřebuje obrat, uzavírá svoji kritiku Springer. Situace nezaměstnanosti a klesajícího průmyslu zůstává aktuálním tématem diskuzí v německé politice i mezi občany.
a zda se podaří najít efektivní řešení, zůstává otevřenou otázkou, která bude mít zásadní vliv na budoucnost německé a s tím samozřejmě i české ekonomiky. Tak, jdeme na další zprávu. Masová imigrace do Německa. Růst žádosti o azyl ze Sýrie a Afghánistánu. Růst žádostí o azyl v Německu, zejména ze Sýrie a Afghánistánu, signalizuje masovou migraci. Ve Německu zaznamenávají významný nárůst počtu žadatelů o azyl, a to zejména ze Sýrie a Afghánistánu. Počet žádostí o azyl dosáhl nejvyšší úrovně od roku 2016, což signalizuje trvalý trend masové imigrace. Nejnovější statistiky poskytnuté Spolkovým úřadem pro migraci a uprchlíky odhalují značný nárůst imigrace, který si vyžaduje pozornost ze strany vlády i celé společnosti. V první polovině roku 2023 byl počet žadatelů o azyl v Německu mimořádně vysoký. Přes 175 tisíc osob podalo první žádost o azyl, což je zhruba o 78% více než ve stejném období loňského roku. Tento nárůst je důležitým indikátorem, který poukazuje na stále se zvyšující tlak na německý migrační systém. Hlavní zemí původu žadatelů o azyl zůstává Sýrie, kde přibližně 51 tisíc státních příslušníků požádalo v Německu o azyl. Tento počet znamená nárůst o 80% ve srovnání s předchozím rokem. Z Afghánistánu dorazilo přes 31 tisíc žadatelů o azyl, což představuje nárůst o více než 83%. Nicméně nejvýraznější nárůst zaznamenalo Turecko, kde počet žadatelů o azyl vzrostl o více než 200%. Pokles se zaznamenala pouze kategorie následných žádostí o azyl, které následují po zamítnutí první žádosti. Počet těchto žádostí se snížil o přibližně 7%. Zde lze pozorovat, že zamítnutá žádost o azyl vede jen zřídka k vyhoštění. Zajímavým rysem je také rozdílná pravděpodobnost získání statusu azylanta v závislosti na zemi původu. Zatímco u syrských žadatelů o azyl bylo schváleno přibližně 84% žádostí, u Afgánců to bylo asi 76%, no a u Turků pouhých 15%. Celkově bylo v poslední době uděleno azyl necelých 52% žadatelů. Tato aktuální situace také přináší otázku úspěchu deportací. I když jsou žadatelé o azyl odmítnuti, většinou zůstávají v zemi. Měsíčně je v celé zemi úspěšně provedeno pouze kolem 1000 deportací, což ukazuje na výzvu v oblasti návratové politiky. Celkově vzato, Německo se potýká s masovou imigrací, zejména ze Sýrie a Afghánistánu, což má významný dopad na migrační systém a společnost. Tyto statistiky by měly být v centru pozornosti vlády, která se musí zabývat otázkou integrace imigrantů a zajištěním spravedlivého a efektivního migračního procesu. Tento trend nám také připomíná, že historické období migračních krizí nemusí být uzavřeno a že je třeba hledat udržitelná řešení pro současnou situaci. No a nyní se podíváme, jak i USA nahrává Číně. Řeč je o geopolitické taktice, čínské využití americké imigrační politiky. Bidenova administrativa se klaní
Čínská taktika využití sebedestruktivní americké imigrační politiky. Umění války často spočívá v tom, že necháme nepřítele, aby porazil sám sebe. Když Američané přemýšlejí o geopolitické konstelaci, tento způsob myšlení se často shoduje s Čínou. Americká imigrační politika se stala terčem pozornosti v souvislosti s Čínskou republikou a její taktikou využívání strategií umění války. Zatímco Spojené státy se dlouhodobě snaží formovat Čínu jako konstruktivního hráče prostřednictvím globalizace a integrace, zdá se, že novými událostmi a demografickými změnami se situace mění. Tento příspěvek možná napoví nebo odpoví na dotaz, proč je takový zájem v posledních letech o masovou migraci. Nyní se zdá, že se pozornost upírá k demografii jako potenciálnímu nástroji v geopolitické hře. Čínská populace stárne a zmenšuje se. Podle čísel Čínského statistického úřadu je porodnost pouze 1 až 1,1 dítěte na jednu ženu, což je pod mírou reprodukce. Tento demografický trend má nevyhnutelné důsledky pro ekonomiku a geopolitickou rovnováhu. Zatímco Spojené státy čelí nízké porodnosti, jejich populace stále roste stabilně díky imigraci. Tento fakt vytváří pro USA demografickou výhodu ve srovnání s Čínou. Avšak otázka zní, může stárnoucí a zmenšující se Čína soutěžit s mladší a rostoucí Amerikou? Analýza se vrací k přístupu k imigrační politice. Čínský režim se potýká s rychlým stárnutím populace, což přináší výzvy ohledně poměru důchodců a pracujících. Na druhou stranu Spojené státy využívají imigraci jako prostředek udržení demografické vitality. Evropa používá ty samé postupy. Nicméně tento přístup není bez rizik. Nárůst imigrace může vést k sociálním otřesům a politické polarizaci, což lze vidět ve stále se rozšiřujícím rozdělení americké společnosti. Otázka asimilace versus multikulturalismus vytváří další dimenzi problému. Dnešní imigrace je globální a ovlivňuje duchovní demografii země, což klade výzvy na národní identitu a jednotu. V době, kdy je již důvěra ve vládu otřesena a politické tábory pochybují o demokratické legitimitě svých protivníků, zpochybňování jednoty národa může mít vážné důsledky. Z historie se učíme, že strategie umění války může být dvojsečnou zbraní. Sledovat, jak se Čína a Spojené státy vyrovnávají s demografickými a geopolitickými výzvami, bude nadále minimálně velice zajímavé. No, německá vláda je pod palbou kritiky. Proč? Protože upřednostňuje bohaté migranty. Pozor, jak tvrdí průzkum. Německá vláda zvýhodňuje bohaté a migranty. Nespokojenost podle průzkumu mezi občany roste. Nové zjištění průzkumu ARD Deutschland Trend ukazuje na rostoucí nespokojenost německého obyvatelstva se současnou vládou, která podle mnohých preferuje bohaté jedince a migranty, a to na úkor běžných občanů. Německá politická scéna čelí rostoucí kritice, která se zaměřuje na to,
že vláda upřednostňuje bohaté jedince a migranty nad potřebami běžných občanů. Samozvaná pokroková koalice, tvořená sociálními demokraty, liberály a pseudoekology, se ocitá pod palbou veřejnosti, jak naznačuje nový průzkum veřejného mínění. Podle průzkumu provedeného ARD Deutschland Trend se zdá, že 62% respondentů vnímá, že zájmy bohatých jsou příliš chráněny, což může vést k nespravedlivému rozdělování příležitostí a prostředků. Tato tendence ještě zřetelněji vyplývá z toho, že druhou nejvíce upřednostňovanou skupinou jsou tzv. Uprchlíci, což podle 48% respondentů platí i v případě této vlády. V průzkumu je zjevná vlna nespokojenosti se současnou vládou, která se zdá být vzdálená potřebám obyvatelstva. Ačkoliv průzkum odhalil, že dokonce i mezi voliči sociálně demokratické strany převažuje nespokojenost s vládnoucí koalicí, jedna věc je nesmírně zřejmá. Důvěra ve vedení země poklesla. Zvláště znepokojující je potom fakt, že nejvíce znevýhodněné skupiny obyvatelstva, jako jsou lidé žijící na venkově, osoby s nízkými příjmy a důchodci, jsou těmi, kdo nesou následky těchto preferencí. Tento trend může představovat potenciální riziko pro sociální stabilitu země, neboť nespravedlivé zacházení může podněcovat rozdíly a konflikty. Podle analýzy provedeného průzkumu je stoupající popularita strany Alternativa pro Německo AFD plně pochopitelná. Nespokojenost se současnou politickou situací může vést k hledání alternativních možností a změně politického směřování. Ve světle těchto skutečností si německá politická scéna musí položit otázku, zda je směr, kterým se ubírá, skutečně ten, který nejlépe zastupuje zájmy celého obyvatelstva. Rostoucí nespokojenost a kritika jasně ukazují, že je nezbytné reflektovat a revidovat stávající politické strategie a rozhodnutí. Obyvatelstvo nebo veřejnost očekává, že politická elita bude brát v úvahu potřeby všech, nejen několika privilegovaných vybraných skupin. Průmyslová kapacita opouští Evropu. Studie odhaluje alarmující trend. Nyní se, vážení posluchači, povíme opravdu velice vážnou situaci, ve které se nachází Německo, protože v Německu sranda skutečně skončila. Tam je deindustrializace, tedy odliv průmyslu, naprosto dramatický a je naprosto jasné, že se v podstatě, že ty důsledky pociťuje i celá Česká republika. Dobře poslouchejte. Šokující fakta o průmyslovém exodu z Evropy vycházejí z nedávno publikované studie, která získala značnou pozornost v průmyslovém a ekonomickém světě. Tato nová zpráva odhaluje, že až třetina průmyslové výrobní kapacity opouští Evropu, což má potenciál změnit ekonomickou krajinu kontinentu. Studie, kterou získala tisková agentura AFP, průzračně ukazuje, že 30% společností se sídlem v Evropě plánuje v následujících 5 letech redukovat počet zaměstnanců nebo snížit výrobní kapacity. Zároveň však tyto firmy hodlají rozšířit své výrobní kapacity v Severní Americe a Asii se zvláštním zaměřením na rychle se rozvíjející ekonomiky, jako je Indie.
Následkem tohoto trendu může být výrazný přesun výrobních kapacit z Evropy, což má potenciál zásadně ovlivnit ekonomiku celého regionu. Studie, která byla vypracována poradenskou společností Horvát, odhaluje, že až třetina mezinárodně působících průmyslových podniků má v úmyslu omezit svou činnost v Evropě, včetně snížení, jak bylo řečeno, zaměstnanců a pozor i výrobních zařízení. Existuje nárůst zájmu o výrobní kapacity mimo Evropu, a to zejména v Severní Americe a Asii, jak uvádí studie. Přestože se očekává globální hospodářský růst a s ním spojené rozšiřování počtu zaměstnanců a výrobních kapacit, lokality mimo Evropu budou pravděpodobně nejvíce z tohoto růstu těžit. Studie zdůrazňuje, že firmy budou preferovat továrny v jiných světových regionech, než je Evropa. Relativně vysoké mzdové náklady v Evropě a snaha o konsolidaci výrobních a prodejních regionů za účelem snížení nákladů jsou hlavními hnacími silami za tímto trendem. Asie se stává stále důležitějším trhem, zatímco Evropa čelí problémům s nedostatkem kvalifikovaných pracovních sil. Studie, která byla provedena mezi více než 430 vedoucími pracovníky globálních společností, včetně více než 230 průmyslových podniků, jasně ukazuje na změnu strategických perspektiv v průmyslovém sektoru. Většina těchto společností má roční obrat přesahující 1 miliardu eur, což dává studii vážnost a relevanci. Podle této studie zůstává východní Evropa atraktivní pro podnikání díky nižším nákladům na pracovní sílu ve srovnání se střední, západní a jižní Evropou. Nicméně hlavním cílem expanze je Severní Amerika, kam jde až 71% z firem, které se rozhodly, že opustí Evropu, a Asie, zejména rychle rostoucí Indie, kde 79% společností plánuje budovat nebo rozšiřovat své výrobní kapacity. Ztráta významu Číny jako preferovaného výrobního centra je dalším zajímavým zjištěním této studie. Namísto toho se zájem společností upírá k zemím jako Indonésie, Vietnam a další, kde plánují umístit své výrobní zařízení. Navzdory tomuto trendu však Čína zůstává důležitým trhem pro mnohé firmy. Studie mimo jiné podporuje probíhající debaty o přesunu průmyslových procesů mimo Evropu. Některé společnosti, jako výrobce solárních článků Meyer Burger nebo průmyslová skupina Siemens, již reagovaly a rozšířily své aktivity mimo kontinent díky výhodným podmínkám a pobídkám. Vedoucí studie Ralph Sauter varuje před výraznými přesuny výrobních kapacit ze západní a jižní Evropy do Severní Ameriky a Asie v příštích letech. Studie také vyzývá Německo a další středoevropské země, tedy i Českou republiku, aby rychle zlepšili své podmínky, zejména co se týče dostupnosti zdrojů, nákladů na energii a kvalifikované pracovní síly. Podle studie, jakmile se firmy rozhodnou přesunout, pravděpodobnost jejich návratu se rapidně a radikálně snižuje. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo z dnešních zpráv ode mě vše. Jak jste slyšeli, tak skutečně ta situace hospodářská v celé Evropě je zoufalá. Ten odliv firem, a to se nebavíme o firmách s 10 zaměstnanci, ale o firmách, o gigantech, kteří generují miliardové obraty, a to se bavíme o miliardách eur, nikoliv korun,
takže opouštějí evropský kontinent. Dalo se to předpokládat, odborníci před tímto jevem varovali, že firmy půjdou tam, kde je pro ně samozřejmě nejen levněji, ale kde je pro ně to prostředí stabilní. Bohužel evropská politika je taková, že nenabízí těm firmám a těm producentům žádnou stabilitu. To se krásně projevilo, když jsme tu měli tu obrovskou vlnu té takzvané energetické krize. Všichni si na ní pamatujete, jak firmy pociťovaly a reagovaly právě na tuto nestabilitu. Takže od té doby jsou i, řekněme, vlastníci těchto firem, vedení těchto firem velice nervózní a napjatí ze situace, která prostě není dodnes vyřešena. Nikdo neví, jak se bude ten jejich zelený energetický obrat dále vyvíjet. Takže to jsou věci, které samozřejmě my nadále budeme sledovat, sledujeme je. A je škoda, že nemáme v České republice vládu, nemáme politiky, my máme bohužel pouze správce států nebo správce území, kteří nemají žádnou vlastní politiku, protože kdyby ji měli, tak by právě této situace mohli využít a mohli by firmám, velkým firmám nabídnout a vytvořit prostředí v České republice proto, aby nemuseli se stěhovat někam do zámoří, do Asie nebo do Indonésie, ale mohli přijít do České republiky. Bohužel naše vláda nebo nevláda, naši frvalteři, správci mají jiné úkoly, jiná zadání, tak možná, že někoho tento krok napadne až, řekněme, po dalších volbách. Uvidíme, necháme se překvapit. Vážení a milí posluchači, to je pro dnešek ode mě vše. Já jen připomínám, že páteční vysílání nebude naživo, bude, já udělám záznam, ale nepřijdete o dotazy a o vaše reakce, protože já samozřejmě jsem opět se podíval do e-mailu, je tam od vás spousta zpráv, takže v druhé části vysílání budu rozebírat a odpovídat na vaše e-maily. To je ode mě pro tuto chvíli vše. Já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a na minutku vám pustím nějakou písničku. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer.